Tak tentokrát si zahraju hru Switchblade 2, což je moje oblíbená. A hlavně z toho důvodu, ještě si to dám takhle trošku slabějiš, že je to hra, kde člověk hraje, nemá to na čas, může se rozmýšlet, jak chce, není tam žádná hudba. Nevím, co mělo znamenat tohle na začátku, že zahraje kousek hudby a pak se to usekne. A nikam není nucený chodit, prostě jak jde, tak jde. Takových her je ale málo. Třeba ta minulá, Alien Fish Finger, to je jedna z nich taky. Potom možná Deep Core, ale to je, tam už je to na čas. A když člověk jde trošku svižně, tak ho to neumezuje nijak. Tak já nikdy jsem to nedohrál teda. No, takovýhle mečík, nebo co to je? To je nějaká kudla a tohle efekt, že s tím švihám. To můžu skákat málo, anebo když dám dolů nahoru, tak skočím hodně. A teď ještě někde potřebuji sebrat nějakou zbraň. Ne, ten je... kterou potom můžu střílet, pak si to můžu ještě nakupovat. Ten vohýnek zraňuje radši. No, přeskočím, jau. Už jsem to dlouho nehrál, ale vůbec nevím, co se děje. A je tady hodně skrytých míst. Tajných chodeb. Tady venku moc ne. A už můžu střílet, ale mám to na náboje. A pak vlezu totiž do podzemí a tam je hodně skrytých míst. No, tohle jsou prachy, už mám 12 korun. Už ani nevím. Zase tenhle ten flusač. Ani nevím, jaká zbraň je nejlepší si koupit. Někdy bych to chtěl dohrát, ale nevím. A dobrý je taky, že když já jsem blízko toho nepřítele, tak i když mám střílení, tak ho jenom takhle majznu a neplýtvám náboje. Protože to majzání je účinný. Tady do toho stačí jedna rána. Sakra. Můžu mít trošku problém s tím skákáním. Jo, to bylo trapný. Nic jo, nic mi nedal ten tlusťoch. To je parchant. Ještě musím se podívat, tady sbírám různý ty kuličky. Tohle jsou myslím prachy, jo, to je koruna. A pak jsou tam ještě jiný. Ty dává něco jiného. Já už jsem tady, sakra, tam nechci. No. Tady právě prasknutou zeď můžu takhle odevřít. To dává 5 korun. P. To mi dává asi nějakou účinnost. A je, to mě zbombarduje. Uj, vlez nějak moc do něj. Nech mě bejt. Mě poslech. Dobře. A tady jsou lasery. Jsem takhle. Já nevím, jestli ho to trefuje. Já myslím, že jo. Jo, už je po něm. Tak ani jsme ho neviděli. Mňám. Teď nevím, jestli ty zdi jdou vysekat někde, kde nejsou prasklí, že jsou tajný chodby, anebo jestli musí být všude prasklí, kde to jde. Si teď nejsem jistý. Tohle mi asi dává životnost, bych řekl. A teď já mám zrovna plno, takže to nezjistím. A když to seberu? A nebo jenom body? Tak to budou asi body. Životnost mi dává ten hamburger a podobně. Já takový bezbraný systém mě zabíjí. Tyhle bodáky jsou zlí. Když člověk neví, kde jsou, tak se na ně napíchne. A je, to nedopadne dobře. Dopadlo. Tam jsou nějaký velký prachy, body teda.
Kolik mi to dá? 1000. No, nevím, jestli to moc. Já se stejně teďka nikam nedostanu. Ježišmarja. Co takhle? Já ho můžu zastřelit normálně rovně, ježiši, co tady vymýšlím. Já jsem nahrál 247 000 bodů. To možný? Jsem nahrál 247 a teď mám 7. To je dobrý. Se mi úplně nezdá, že ty tajné chodby všechny jsou vidět. Se mi nějak nechce zdát. Je mi taky nějaký podezřelý, že to automaticky střílí. Já to radši budu zkoušet tady, jestli něco proseknu. Protože kdyby byly takhle naprasklí, tak bych je přece všechny našel. Ten parchant musí střílet i spodem. No, myslím, že normální chodby jsou jenom označený takhle. Já nevím, jestli tam to moje mačkání klávesnice nebude moc slyšet. Tak to budu se příště napravit. No jo, tajná chodba, ta nebyla vidět. A je tady. Blbý je, že já na to musím plejtvat ty náboje. Bodáky. Já nesnáším bodáky. No teď kam? Dolů nebo sem? To mi moc nepomohlo. Au. Zkusím to sem. Tamhle je to nějak moc výrazně označený. Škoda, že z toho žebříku nemůžu skočit. No tak se můžu nechat se střelit, no, když nemůžu do strany z něj spadnout. Bož, novej. 5 korun mi dal, dobrý. Tady to nevypadá, že by to bylo slepý. Taky, že není. Ježiši Maria, on jde ke mně. Tohle zabiju. Protože teď se chci vrátit a podívat se tam nahoru. Tak. Tohle evidentně někam vede, takže já jdu sem. A tady to... Sem tady se napíchnu. Zles. Zales. Tak. Tady jsem se taky někde napích. Kde to je? Jau. Tak já jsem si sem přišel ztratit život, to je dobrý, no. Ale musím to prozkoumat, no. Tyhle ty mě mám rád. Tady bude určitě nahoře život. Power, náboje, body. Vyměnil jsem to za život, dobrý kšeft. Se 3000, pane bože. Se nemusí dávat nepřátelé, oni stačí bodáky. Nebude tady zase nějaký bodák? Tady bude, já to vím. Mě to šlo nějak poznat třeba, že tam míří ta kamera nebo něco. Ale ne, to je úplně náhodou. Že vůbec nemyslej na ty nepřátele, že jo, co když se tady napíchne nepřítel. Já tamhle musím tím výtahem nahoru, takže já na schvál půjdu dolů. Ajeje. Tam je životnost. Kdybych mohl spadnout do strany, no nemůžu, nejde to. Musím slíz dolů a nechat se zastřelit. Ano, splněno. Já jsem nepotřeboval zrovna. Přijde, že já nemám už to autofire, nebo co jsem to měl. To střílel pomalu. Nebylo toto P náhodou. Armáda brouků. Bodáky. Už mám plno. Nikam to nevede. Tak.
No, takže musím tam na ten vejtah, což je blbý, protože tam mě budou otravovat i ty nepřátelé, který nemám rád. Tady myslím, jde vylíst ještě takhle nahoru. A člověk se tady zasekne a nemůže doleva ani doprava. Nevím, proč to je tady udělaný. Když stejně nikam nahoru šít nemůže. Ježiši Maria, to jsem teda nečekal. Tak. Ale tohle někam vede. Tady bude určitě tajná chodba. No tak prd. Tak tady musí být chodba. Jsem vede žebřík. Nic tady není prasklý. A tady nic. Tak byly bodáky. Nic. 5 litrů. Aha, tak já jsem nabral body asi na těch bonusech. Už mám 30 tisíc. Tak ještě nulu. A překonám se. Jenže já jak na to vlezu, ono to začne jet. Ano, to přesně jako mě bude vraždit. A pak tady budu chtít něco sebrat. A spadnu až dolů a půjdu znova. Pojď. Dlouho na to mám čekat. To dělo tam asi nechám. Tak když se o něj zabiju dobrovolně sám, tak ho zabiju bez toho, aby vystřelil. Tady nahoře jsou... Sakra, jsem se tak vyděsil, že se mi to povedlo, ten skok. Že jsem se ani tam netrefil, já to věděl. Ještě mě zabije. Tady vždycky spadnu dolů a vždycky nějakým jiným způsobem. Tak teďka mě bude moct ještě zabít to dělo znova. Jako, co s tím? Třeba tohle. Nějaký rychlý střílení. No, nebudu zkoumat proč a zač. Budu rád. Mám tam chodit nahoru? To by mohly být nějaký tajný chodby. Prdlajs. A na druhé straně. To se na to asi vykašlu, já jdu pryč. Korunu mi dones. No už mi to nestřílí. Tolik. Jsem to nečekal. Tady už nic nebude. Jau. Porcha. Tebe zaříznu. Ty to sem. Sem se podívám. To určitě nikam nepovede. Jau. Šláp mi na hlavu. Ty porcha. On po mně normálně vystřel a pak mě nechá zabít. Teď se tady zabiju sám radši. Proč by se namáhal? Zalézt, vemu si to, ale nepůjdu hned zpátky. No, moc se mi to nevyplatilo. Teď budou bodáky. Máte štěstí. Ježíš, zase tenhle ten. Já to tušil, že se to stane. Tamhle vidím shop dole, svítí. Jenže tam bude laser, ten mě usmaží. Ano, tak tohle je shop. Takže já tam vlezu a něco si koupím. Tak co tady máme? Kolik mám životů? Asi 0. Tak teď konečně zjistím, co to sbírám. Power up. Tak jsem se toho hodně dozvěděl. S, shield. Aha, to nechci. Tohle je plná energie, nevím, kolik mám, teď jsem umřel, ne? Co je info? Cože, on prodává info za 10 korun? A život? Zapadé, na to bych měl. Tohle jsou náboje, ano. Tohle lítá kolem mě. Nevím, jestli je to úplně dobrý. Lítá to kolem mě, nebo je to naváděcí? Teďka nevím. Tohle plazma. Jenom 10, laser, ten se mi moc nezdál. Tohle vím, že jsem si kupoval. To je účinný.
Tak já si to koupím. Tohle. A tenhle ten drák stál 40, no. Nevím, jestli by mě ho to vyměnilo. To by mě asi vyměnilo, myslím, že jsem to jednou zkoušel. Jsem si koupil oboje a pak jsem měl stejně jenom toho draka a holý sekání. Bylo na prd. No, uvidíme. Kolik mám životnosti? Plno. Nábojů dost. Mám chodit nahoru. To mě zavraždí. Já se tam chci podívat. To je horší. Je! Jau, jau. Ne, já tam nejdu, nejdu. Já jsem si to rozmyslel. Jak jsem pryč, nestřílej. Dobře, zalezu do shopu. Vylezu. A už nebude střílet ten nahoře. Tak. Doufám, že nebude střílet ani když skočím tady na ten poslední schod. Dobrý. Tak. A ho tam radši nechám, nebo bych... To by byla smrt. Ono tam něco opravdu je. To budou náboje a body. Prčic. Já to chci. Co je zase tohle? Hele, životnost. Sem mám asi jít po tom, co se zavraždím, když jdu nahoru. Tak já se jdu zavraždit nahoru. Parchanský bodáky vyjedou, až když jsem blízko, abych náhodou dopředu nevěděl, že tam jsou. Tak. Tak a teďka jak já se tam dostanu, když ono mě to odkopne, když... Nesmím se toho bát. Oho. To bylo řečí, já mám plno ještě ke všemu. To byla nějaká životnost, toho ani nevím. Ježiši Maria. Já věděl, že to nebudu vědět. Ale nevadí. Tady si seberu hamburger. Všechno v pohodě. Až na tu cestu zpátky. A nechci. To projelo botou. To bylo otravný. Zpátky, nemůžu tak rychle. Hele, hele. Bodáky. No proto. Tak se to tady. Sežrádlo, jo. Asi. Tak. Je, tohle nemám rád. Tak vystřel, otoč. Tak vystřel, protože ty bys šel hned po mně. A tím moc dobře znám. Tak. Fuj. Čirou náhodou jsem to všechno přežil. Ještě tady se podívám. Aha, hele, život. Kde mám životy? 3 tamhle. Tak se to vyplatilo jít za bodáky. Je, zase tenhle ten úhel. Ale tady je to nějaký hodnější. Ty umírají raz, dva, tady s těma zbraněma. Tak to nevím, jak jsem měl vidět, teda. Tady už nic tajného nebude, ale tajný bodáky by tady mohly být na zemi. Nejsem. To jsou takový šmejdi. Já to musím useknout. Tak. A teď nahoru nebo dolů? Já myslím, že konec levelu je, že lezu furt nahoru. To bude asi ono. Já to nechci ještě. Musím prozkoumat tady. No, to vypadá přátelsky. Mrtvo. Tak. Ne, to si ještě brát nebudu. Tady mě něco zavraždí. Že by ne, jo. Zklamalo moje očekávání. No jo, ale teďka tam bude asi boss nějakej. Já nevím, jakej. To asi ještě nebude konec.
tady bodáky, že nic není. Já jsem si říkal, že je to nějaký divný. Co tam by bylo dělo? Bodáky u zdi jen tak nenápadně, kam normálně nemusím chodit, že jo? To je podezřelý. Tak to bude chtít velký skok. Jsem to majznul sekerou. Nebo nožem, nebo co to je. No tak jak mám zabíjet tohle? Musím jít nahoru, nechat se zabít a tamhle je hamburger, aha. Ne, jsem zůstal viset na žebříku, to je přesně to, o čem jsem mluvil. Co? Kolik mi to dá vůbec bodů? Mám 375? Stovku! No tohle teda, tam s tím řeším a ono je to na prd. A ty jsi blbej, a ty jsi spadl do díry a nemůžeš ven, a ty tady takhle hezky majznu ještě jednou, ha, ten je tupej, to je tenhle, ne, ten, sem by mohl někdo spadnout, ano, a ty jsi ještě blbější, spadl ještě do menší díry, tam ten byl chytrý, trošku teda, ten nespadl do té nejmenší díry, nedošáhne na mě, doufám. Mahaha, tupec. No tohle, do díry spadni. Sakra. Co s ním? Tam musím spadnout k němu. Jsem se lek, ale je tam jídlo. Vypadá jako pizza. No tak nic nebude. Tak nic nebude. Jau, to už jsem měl jít rovnou nahoru. Vodáky, nic. Dobrý. Slyším toho, co nemám rád. Bude někde hodně nahoře. Nejdřív ho zabiju, pak to tam prozkoumám. Dobrý. Vy neříkejte, že tady nic není. Fakt ne, to nevěřím. Něco je, ale to mi ukázali, že tam něco je. Jak to, že je zase dole ten parchant? Kam tohle to vede? Na to sejmu? Takhle. Je docela neohrožený. To někam vede? Není tady třeba život. Já nechci, aby to někam vedlo. Já tam mám neprozkoumaný věci. Třeba to povede zpátky. To nevypadá úplně. Tady je zase nějaký vejtah. Cipni. Já musím zpátky a prozkoumat to tam. Tohle vypadá, že někam vede. Takže když jsem to skončil, tak žádný bodáky nebyly. Tady to vede ještě dolů, jo? No jo. Ježišimara. Tak to je rozhodně jenom bonus tohleto, ale já tam chci, to je ten hlavní problém. Tak, vyřízeno, tady nic nebude. Takže ještě zpátky kousek, bodáky nebyly, radši stejně můžu skákat. Tady někde něco. Tady, jau. Dvě rány je to mrtvý. Já tam nevidím. Bych potřeba posunout obraz dolů. No to je tohle, ale tady se objevil ten parchant. No, kde se tady objevil?
Neznamená to náhodou něco? Aspoň mi dal korunu. Ty bude se půl hodiny skákat. Možná, kdybych se tady takhle odrazil doprava, tak tam bude tajná chodba a bude tam život. To je takový těžký se tam dostat. Prdlajs. Tak zpátky, tady jsou bodáky, já to vím. Tady už nic není, takže v klídku nahoru, tam všechny vyvraždit. Už mám skoro 100 000 a jsem pořád v prvním levelu. A ty další levely jsou dost rozdílný teda. A tady to mě asi baví nejvíc. Koruna. Střelivo. Já jsem tušil nějakou zradu. Kamera na mě kouká. Nebudou tady zase bodáky, často bývají. To je druhý vejtah. A tohle to. Co to mám tam dole to F? Životy, skóre, peníze, střelivo, životnost a F. A podívám se, kam to vede, nebudu na to líst. Skočím mu přímo na hlavu. No, když střílím, tak se nedá otočit. Tak žádný dupání tady nebude. Ono to vede ještě dál. To znamená, že tam nahoře nic nebude. Vypadá, že ne. Protože... Já vím, že tady někde bude takový blbý místo, kde se, to je možná tohle, kde se strašně blbě skáče. Takže, ne, dobrý. Já jdu na první výtah a vyjedu nahoru, podívám se, co tam je. Tak. No, tam nic nebylo. Tady něco je. No proč jít? Jak to? Co to? Už se tam nedá jít? No to je sice hezký, ale já tam chci. Jaký nic. Jau, mě zabíjí pád z výšky. Jak to, že jsem tam nemohl jít, když tam něco je, jasně, tam je otevřená zeď, já tam nemůžu. Se chci podívat ještě tady nahoru. Přidej! Aha. Tady nic, ale můžu takhle zkusit. Ha! No, to je sice hezký. Už jsem to tam neviděl, no tak jsem blázen nebo co? To bylo asi nějaký zaseklý, teďka jsem se tam asi už dostal, asi to bylo ono. A cože to bylo tam nahoře? Tam nic nebylo, ne? Nebo tady jsem vyžral, to bylo celý. No. Ne, já jsem zapomněl, že mě to zabije. A ještě spadnu úplně nejníž, no samozřejmě. Kdybych si měl vzít tu pizzu, nebo co to tam bylo. Já si takhle dobrovolně zavraždím. Tak jdu na popravu. Kdo mě tady zabije? Přihlašte se. Aha, ty to budeš. Tak ty to nebudeš. Tam asi nedoskočím. O prčic. No, proč? No, tak jsem mrtvý.
Pán nebože, já se tady dobrovolně zabijím. Úplně sám, bez nepřátel. Ale to si vzpomínám, že jsem dělal vždycky. Vždycky jsem se tam chtěl dostat, vždycky jsem spadnul a vždycky jsem se zabil. Ale to mi dojde až teď. A jdu tam stejně znova. Já bych si ještě měl upravit obraz, protože ono mi to trošku deformuje obraz. Aby to bylo pixel perfect, aspoň pro mě, když už ne na videu. To je filtr, to není vidět. Automatic na disabled. Tak, trošku se to splácne a teď je to teprve správně. V novém UI to bude asi už v pořádku. Ne, nezabíjejte mě. Ne, až dolů ne. No, aspoň sem. No přece to nevzdám. Jdu tam znova. I kdybych tady měl jezdit do konce života, tak tam dojedu, kolik mám životů? 2. A podívám se, co tam je. A příště už si to budu pamatovat, jestli tam mám chodit. Takže nahoře byly nějaký bonusy, to je jako dobrý. Tajný chodby hledat nebudu, protože spadnu až dolů a zabije mě to. Takže ne, tajný chodby ne. Takže sem nejdu. Ale ona by tam mohla být tajná chodba. A zatím život, to by mohla. Ale taky by mě to mohlo normálně zabít. Tady nic není. Pane bože. Počkat. Jak se dostanu dolů? Pomoc. Výtah. Naštěstí. Já jdu radši pryč. Pryč? Ne, už tady nebudu. Tady to trošku ještě ošahám. Dole jsem to určitě ošahal už. Tady už jsem to stejně taky ošahal, takže to je jedno. No a teď tady. Tady bude ten... Co to má být? Tady má být laser jenom. Tady vysokým skokem tam neproskočím. Tady musím dělat vysoký skok, abych se dostal k pice. Což mě sejme laser. Nesejmu. No, když skočím do laseru, tak mě sejme. A já teďka musím skočit nahoru. A tohle je nejblbější skok. Který se mi nepovede. A odsaď to nejde? No nejde. Sakra. To je zlý? Si to pamatuju dobře, že to nejde. No. Já nejdřív sejmu to dělo. Teď nebudu vyhejbat. Tak. Tím jsem ale nic moc nevyřešil. Kam já můžu dát až tu nohu? Nikam. To je taky dobrý. Ne. Proč? A tam nepotřebuju, já si tady můžu skákat sem tam. Ještě kousek by to šlo. Tak. A teď musím velký skok, to znamená dolů, nahoru, doprava, rychle. Říkám velký skok. Co to bylo? Palec, tak to byl moc. Palec tady přes tu římsu. Ještě kousek. Kousek. Tak, teď je to přesně. Dolů, nahoru, doprava. No to nejde. Dá se tudy vůbec tam jít. Začínám o tom pochybovat. Vím, že jsem se tady snažil skákat. Ale už nevím, jestli jsem tam opravdu skočil. Kdyby to šlo rozstřelit ten sud aspoň, ten takový hezký výbušnej vypadá. A prd. No tohle je normální skok, ten je úplně a prd. No jde to. No to je úplně jednoduchý. No já nevím, co tady vymýšlím. Tak jdeme dál. Já věděl, že mi někdo chce šlápnout na hlavu, ale to mi stejně šlápne, protože jak se tam mám asi dostat? No, život. Když zabiju tady ten laser,
musí život. Takhle v obyčejně tady je danej. Doufám, že to není slepý. Jau. Tak, zabiju tohle bezbranýho tupce. Stejně zajímavý, oni vyrobějí v té továrně nebo kde, au. Vího nepřítele, takových součástek dohromady a všeho. A pak jediný, co udělá, že spadne mezi bedny a nechá se zabít. Ano, náboje. Není dobrý. No to asi nesejmu jen tak. Sejmu. Dobře, já. Tak zase, když člověk nemá náboje, tak je zase dobrý, že je nemůže vyplýtvat. A nemusí s tím šetřit. Co je zase tady dole? Vede to někam? Prázdná místnost. To je zajímavý. A dokonce i bez budáku. A bez tajný chodby. Tak to jo. To jsem nečekal. Tady byly někdy budáky, tak zalez. Bojím se, rovná chodba. Je to nejhorší, co tady může být. Jdu pryč. Mám si to vzít. Já si to vemu. Tak. Sakra, laser a já nemám střely. To je blbý. Jak to? Teď mi to mělo oholit hlavu jenom. Tak, za toho zabiju. Kdyby tam... Kdyby mě netrefil, tak bych ho sice zabil taky, ale... Já! Ne, teď už do něj stačila jedna rána. No proč nic? Začíná se to komplikovat. Musím se jim postavit čelem. Tak. Jestli tady budou další, tak už teda ne. Nejsou. Žebřík. Není to náhodou konec? To je asi konec. Tak tam nejdu. Taky by mi mohli dát něco, čím budu střílet. Není dobrý. To jsem věděl. Ale někam to... Ježiši. Ví pozice. Dobrý. Náboje mi dejte. Oni mi dají bagetu. Tak taky dobrý, no. Normální skok nestačí, ne. Tudy jsem šel? Jo. No a chci ještě nějaký bonus. Tady bude boss. A ještě tady nebude. No to nešlo přece tohleto. Tady takhle bych mohl dostat život nějak. Většinou, když se na začátku chodí na druhou stranu nahoru, tak dostanu život. Většinou třeba jenom v Turikánovi. Tak vyskočíš. Náboje. Mám ještě tu zbraň furt. Nemám. Sakra. Nevím, jestli mi došla tím, že mi došly náboje, ale nebo tím, že jsem umřel. Chcípnu? No neslyšel vůbec. To bude furt dál. Chcípnul. A tady taky bude určitě nějaká tajná chodba, třeba když takhle skočím nahoru, tak se nic nestane. To nebylo dobrý. Ježíš, já bych si chtěl třeba taky otočit. No, tak to je dobrý. Teda kolik? Dva životy? No, kolik mám? 100 litrů. Ještě 150 tisíc to v životě neudělám. Tady umírám úplně trapně. No, třeba takhle. Já to řeknu a hned to ukážu. Mohýnek? Bych potřeba nějaký granáty. Co s ním mám dělat? Třeba tohle? No, to je úplně jednoduchý. Takový trapný nepřátelé mi sem dávali.
To nebylo dobrý, ale zvládl jsem to. To ovládání, když střílím, když narovná tu zbraň, ona je to vlastně jeho ruka, tak to není úplně nejlepší. Já radši půjdu spodem, tady mám střechu nad hlavou, ale stejně ho půjdu zabít. Mohl by mi dát 5 korunů. Aha, tudy to nepůjde. Skoro mě napadlo, že bych ho tam nechal. No, mohl jsem ho tam nechat, ale zase mi dal třeba 3 body. Kolik mi dává tenhle malej? Mám 225. Mi dává 25. Co to je? Tak tady nemusím nikoho vraždit, ale sbírat bonusy. Tady bude boss, já to vím. Ale už nevím, jak se zabíjí. A já mám poslední život. No tak to jsem skončil. Už se nahrává. Co s ním? No tak takhle ne teda. Nevím, co s ním, ale vím, že tohle ne teda. Lepší bude stát a prostě ho jenom takhle zastřelit. Umři, sakra, ne? Na pokraj smrti. Co to je? F1. Dostal jsem F. Za každý zabití 100. Ještě bonus. Tak to teda nevím, jestli na tohle byla nějaká strategie. Co to je? Co má znamenat kompany? Zmáčknu. Hotovo. Jo, tak tady z toho už se nedostanu. To je mi jasný. Tady taky jsou místa, kde člověk spadne až dolů. Horší je, že tam potom musí vylejzat zpátky. Ano, ale tohle jsem zase úplně nečekal. Že mi nedají ani životnost. Že hned zhebnu. Se nemusím ani podepisovat. Jsem nic nenahrál. Každou mi skóre. Takových 100 tisíc. Nebo nevím, kolik jsem vlastně měl po těch bonusech. Ale rozhodně méně, než mám rekord. Na skóre mi ukažte. Nechci. No, 133. Takže ještě 110 tisíc. No, 120. A překonal bych se. Takže to zkusím ještě příště, protože teď už budu chytřejší. Minimálně, že nemusím jet těma výtahama nahoru, těma dvěma. No, jsou tam bonusy, ale nemusím hledat tajný chodby a padat dolů a zabíjet se 2x. To by mi docela pomohlo. Tak zase příště.